toho kretéra, ty vole. No, jak přesně, jak jsem to říkal. Toto ty pičo! Zasypaný sorbentem. No, svodí oka, pěkně. Nárazník. Jo, no tak no lakoďák. Ne. Pičo, mámo. Dej se na ty kretény. Tam jsem byl, viď? Já si to dám. To není kára, to je kancelář. Na tachometru 50. Žádný drobný, jeden praketár. Dobrá kára, kámo, jak se máš? Co? To není kára, to je kancelář. Ruko, já si pomlel, že ty to